se vám k něčemu přiznám, jo? My tady s úžasným tělesem FM Bandem máme připravenou ještě jednu písničku. Jakože přídavek. Ale já nevím, jestli mě nevypískáte. Já si totiž myslím, že tahle ta písnička s takovým úžasným tělesem, nevím, no, jestli to bude to pravé ořechové. Co? Jo? Ale zase na druhou stranu, já se čančám od rána, abych tady večer mohla zpívat. Na druhou stranu uslyšíte něco, co jste ještě určitě neslyšeli, když se načančám s velkým bandem, co? Tak nevím, neslyšíte, tak jdeme na to. Těším se zase někdy příště na sféra malou, mějte se krásně a protože je stále leden, tak mě dovolte, aby vám popřála hodně štěstí a zdraví do nového roku. Na sféra malou.
vám musím ještě něco prozradit. Pane. My už žádnou další písničku nacvičenou nemáme. Thank you.